mám spánek bezesný, mě včera sem se zdám. I když dávno nejsem s ním, mě navštívil sám král. Řekl, lásko má, já stůňu, svoji píchu já jen hrál. Kvůli vám se vzdávám trůnu, klenotů i katedrál. Ať ten mám jindy poklidný, dnes nevím, kudy kam. Trápí mě sen ošidný a trápí mě sám král. Řekl, lásko má, já stůňu, svoji píchu já jen hrál. Kvůli vám se vzdávám trůnu, klenotů i katedrál. Řekl, lásko má, já stůňu, svoji píchu já jen hrál. Kvůli vám se vzdávám trůnu, klenotů i katedrál. Ondřej Hájek, dobrý večer. Děkuji vám. Dobrý večer. Dobrý večer také ode mě od Tomáše Přenosila. Vítejte v divadle Studio 2. Vítejte v dnešním online vysílání. Jsme s vámi s podtitulem Večer s hádankou. Milé pozvání a milé hosty bych rád představil. Našimi dnešními milými hosty jsou Monika Absolonová. Dobrý večer. Eva Holubová. Dobrý večer. Bob Klepl. Dobrý večer. Za pianem Ondřej Hájek. Dobrý večer. A plno dalších hostů, kteří vás ještě čekají. Je to Večer s hádankou. Takže se máte na co těšit. Děkujeme moc, že se díváte. A uvádí to pan Přenosil, Tomáš. A uvádí to Tomáš Přenosil. Děkujeme. A tady si zapomněl říct jednoho hosta. No to přeci neřeknu to jméno, že jo? Já jsem to jenom zkoušela. 766 lidí neví stejně jako vy, kdo usedne na to volné křeslo. Děkujeme moc, že se díváte, díky moc, že jste stále s námi. Je to dlouhé, je to otravné, i my si to myslíme, že už je to dlouhé, že bychom rádi ven, třeba ven, aspoň ven na letní scény. Ale budeme se dneska večer snažit vás pobavit, možná se něco i dozvíte. Pozvali jsme zajímavé hosty a rádi bychom s vámi strávili hezký večer. Díky moc, že se díváte, díky moc, že si, přestože vysíláme zdarma, pořizujete dobrovolné vstupenky, abychom tenhle ten náš létající cirkus, který se tváří jako televize, měli z čeho zaplatit. Díky moc a hned jak to půjde, vrátíme se zpátky k divadlu. Tak, to je úvod ode mě. Jo, já bych chtěla taky něco říct. Já vám moc děkuju za ty vaše vzkazy, že hrozně dobře hádám a že jsem z nich nejlepší, to si nemyslím, jako, ale jenom bych chtěla říct, že dneska jsem si tady před tím přenosem dala ve kavárně Studia 2 výbornou svíčkovou. A chci vám říct, že skvěle vařej a dávají to i přes ulici. Takže já dneska nechám prostor tady mým kolegům a tady Šťabrňákovi, nebo kdo si sem sedne, že? Takže kavárna Studio 2 vřele doporučuji. Takže to je pravda, já se přidávám. Jediné, co dneska mě jako zklamalo, že neměli arašídový cheesecake, který je jako úplně geniální. Já mám pocit, že to je jeden z nejlepších zákusků, který jsem jako jedla a mě věřte, protože zákusky já opravdu miluju a testuju. Tak až sem někdy půjdete, tak si dejte určitě arašídový cheesecake, pokud to budou mít. Prosím vás, a já propaguju vysavače Rainbow. Ty teda nemají nic s naší kavárnou společného, ale jsou taky fajn. Se mnou mají. Tak jestli můžeme, tak bychom si k vám řekli, pozvali ještě někoho dalšího? Tak jestli musíme. Jo, tak já vás poprosím, ale jestli byste si zakryli oči, protože toho člověka s největší pravděpodobností byste poznali. Ano. Protože je to známá osobnost. Takže máme dvě černé roušky. Máte dvě černé roušky, abyste nic neviděli. Já tady mám počítadlo na 9 trestných bodů a pak budeme máte hádat ty bez roušky? Nich. Já mají všichni tři mají roušky a já poprosím, jestli by ten... 10 ne, nebo 9? 10, ano, 10. No. Jestli by ten náš host k nám přišel... Buďte ticho. Buďte ticho, protože Eva bude koukat, jak jde. Tak já poprosím, jestli by ten host si sem ke mně přišel sednout. Dělá chlapa. Ne, odstavil mu židli. To dělá schválně, aby jsme neslyšeli ty kroky. Ano. Přesně tak.
takový hromot lusky, jakože. Tak, už tady takový sedí vedle mě můj host. To nebude křehočka, odstaval tu židli hodně daleko. Já poprosím pro naše diváky, kteří případně by našeho hosta nepoznali, jestli bychom dali titulek. Aha. Se jménem toho hosta. A myslím si, že ne. Já myslím, že ne, ale tak může se stát, že nikdo... Nemůže se to stát. Náš host tvrdí, že neexistuje v téhle republice. Ne, to taky netvrdí. Tak nic. Vítám tady našeho milého VIP hosta a poprosím vás, ptejte se, ať doplníme vaše řady. Kdo začne? Asi od Evičky, nevadilo by? Nevadilo. Tak, rovnou nebudu říkat, že si myslím, že to je Patrik Hartl, ale máš to... něco s naším divadlem? Ano, mám. Jako režisér? Ne, jako režisér ne. No, tak je to Hádek. Tak, první ne a Bobík hádá. Jsi žena? Ano. Aha. No aha, ty nedar to. To je taky trochu žena. Žena? Jsi ze Slovenska? Není ze Slovenska. Uh-huh, takže druhé ne. Jsi herečka? Nebo jste herečka? Ano, jsem herečka. A jste i zpěvačka? Nebo jako i zpíváte? Ano, i zpívám. Uh-huh. A známe se? Ano, známe. Uh-huh. A tykáme si? Ano. Moniko, ty si tykáš s každýma. No tak to zase není úplně pravda, takže vím, že jsi... No tady v divadle, jo. Počkej. A nejsi Ivana Chýlková? Ne, nejsem Ivana Chýlková. Ty, já myslela, že jo. Já taky. Já myslela, že to je Zlatka Adamovská. Tak Evička je na řadě, a tady za Ivanku teda dáme ne. Aha. Za Ivanku by si nemusel dávat, ne? No nemusel, ale mohl, no. Hele, takže herečka, která i zpívá. I zpívá. No, tady v podstatě jsme každá, že jo? Takže ze Slovenska není. Ano. Hraje s tebou v něčem? Jo. Mám se zeptat, jestli hraje s tebou v něčem? Ne, s tebou, ne, s tebou. Hraješ se mnou v něčem? Aktuálně, myslíš? No tak teď se nehraje nic. Jo. Tak teď spolu... Tak jako hráli jsme spolu v něčem. Jo. A myslíme divadlo, nebo kde jsme? V divadlo, tady. Myslíme vůbec. Kuličky. Myslíme vůbec. Jestli jsme vůbec spolu někde hráli. Ty jsi ale hrozně chytrá. No. Ano, hráli jste spolu. Ano, jsme spolu hráli. Hráli jsme spolu ve filmu? Ano. A jsem v prčici. Ale třeba jestli hraje tady s Evou v něčem. Počkej, tak to se zeptáš ty, jestli hraje s Evou v něčem tady. Já už uvažujte každá sama, neskákejte si do řeči, je to Iva Jančurová. Bobe, nejsi na řadě. Dobře, mlčím. Ne, počkej, hráli jsme spolu v filmu. Je to moje oblíbená herečka. Teď jsem chtěl tady pokračovat, co ty lidi píšou dál, ale tím bych prozradil, odkud jí mohou znát a kde se s ní potkali. Hráli jsme spolu i ve filmu. Ale nevíš, že jste spolu hráli v divadle? Hráli jsme spolu v divadle? Ne. A přitom taková Iveta Ulmanová píše, Hanička ze Slunečné to určitě uhádne. Podívej. Jenže Hanička ze Slunečné je po té svíčkový. Nehráli jste spolu, Evičko, v divadle ne. Takže v divadle ne, jenom ve filmu. No to je teda peklo. Tykáme si? Tykáte si. Byla jsi u mě někdy doma? Zatím ne. Chtěla bys si? Chtěla. Ale Bobe, máš ne. Dobře, ne, já jenom zjišťuju, jestli... Počkej, tak je řada na mě. Ano. A my jsme spolu hráli v divadle? Ne. Tak to jsem teda moc toho neotevřela. Ve filmu. Hráli jsme spolu ve filmu. Hráli jsme spolu ve filmu nedávno? Co je to nedávno? Ale tak host kejve, že nedávno to není. Nedávno to není. No nedávno je pro mě tak 20 let. Tak to ano. Takže to je s Kristínkou ano. Hraju divadlo. Hráli jsme spolu tak nějak před 20 lety. Ale my jsme se nezeptali, jestli hraje tady. Tak se pak zeptáš. Vypám. A nehrajeme spolu. Mě úplně zblbne vždycky. Super trojka návštěva má krásné šaty. Žluté, ale to vám asi moc nepomůže k ničemu. Žlutý, jo. Jo. Hráli jsme spolu před 20 lety. Hráli jsme spolu, ale já si to nepamatuju, v čem jsem všechno hrála. Přemýšlej, Evi.
před 20 lety. Hráli jsme spolu jakoby v nějakým nepřirozeným. Jak se, Bobe, já už to mám po tobě. Jak se to řekne, když je někdo z rodiny? Příbuznej. Příbuznej, děkuji, Bobe. Hráli jsme spolu nějaký příbuzný, ale může to být i snacha, švagrová. Zamýšlíme se. To není možný, já jsem se všema těma holkama hrála i v divadle. Nevíme odpověď na tuhle otázku. Promiň, Evi. Nevíte. Spíš takže asi ne, ale nebudem to počítat. Jsme spolu hráli jenom jednou. Taky to vypadá, že si nejsme jistý, kolikrát to bylo. Hráli jsme spolu u Hřebejka. Začínám pochybovat o tom, koho jsem pozval, protože náš host přemýšlí, jestli to byl film u Hřebejka nějaký. No, Simono Stašová, jestli se tady to nepamatuješ, tak to byly Pelíšky, to bylo u Hřebejka. Jestli se ptáš... Neptám, to já si jen to tady takhle, jakoby, ano, to si, abych pobavila diváky. Ano, to si uvažuješ nahlas. To si uvažuješ nahlas, ale jde špatným směrem. Napadla mě i Zuzana Bidžovská, taky nahlas. S tou ale hrajeme v divadle. Libuška píše, že náš host k Bobovi nemůže, protože nemá vysavač. Takže, ale nevím, jestli je to pravda. Má vysavač doma. Má. No, to bych se divil. A hraješ tady v tom divadle? Už ne. Ježíš, vy budete bazírovat na tom, hrála si, no prostě byla tady v tom tak divadle. Tak ti to uznáme, že ano, hrála jsem nebo hraju. Tak, ale je to tak, že ano, hrála jsem. Hrála si tady v tom divadle. Tak já jsem hrozně benevolentní. Ona otěhotněla. Tam bylo nějaký těhotenství dětí. Ona otěhotněla. Tak jako má děti, no. Otěhotněla taky někdy. Si to pomůže v tom hádání? Hrála si, ale ta se mnou hrála. Hrála si v divadle ve hře Patrika Hartla? Ne, nebylo to ve hře Patrika Hartla. Já už jsem stejně nechtěla hádat. Tak... Jezdíš na kole? Ano. To s nás hodně teda naved. A mohl bych ti být tatínkem? Mohl. Dobrá otázka. No, bude. Vidíš, já jdu přímo na věc. No. Mohl, tak my nevíme, kdy jsi začal, v kolika, že jo? Ale pozdě. Mohl. Pozor, tady... Ty nechci urazit našeho hosta, samozřejmě. Máš rezatý vlasy? Rezatý vlasy? Já bych asi nechal posoudit naše diváky. Nějaká barva tam je? Takže, jako barvu má ve vlasech náš host, ale jestli je to rezatá, já nevím, co Bob vidí. Jako... Eva má, prosím tě, Bobe, jakou barvu vlasů a Monika, podle tebe? Rezatou teď. Ne, to není rezatá. Aha, tak Monika má chlapce. Tak náš host má barevný vlasy. Náš host má barevný vlasy. Tak jako Rusandy měli takový ty henů, takovou tohle, to jsem myslel. Něco tam není, něco takového, jako hená. Jestli ti to pomůže, Rusanda jak vyšitá i s henou, klidně. Ano. Aha, tak pozor. Není to Slovenka. Hele, ty knedlíky a ten cheesecake z té kavárny přes okýnko, to vám moc nepomohlo teda. Příště no tak já čekám, až přijdu na řadu. Já tady chcem jíst. Teď jsi na řadě. Já už jsem. Žádný jídlo sebou, nic takového nebude příště. Hele, dobře. Nejste Dana Kolářová? Nejsem Dana Kolářová. Ta by mohla být jeho dcera. No tak mohla. Fakt jo. No, tak... Přemýšlejte, děvčata, sklidníme se, národ se dívá. A prej jsou to kaštanové vlasy, nebo možná hnědé vlasy. Pak, až bude náš host moc mluvit, tak si zjistíme, co je to za barvu teda. Tančíš? Tančím. Tančila jsi ve Stardance? Ne. Tak to není tka šnajdrová. Ale tady se furt ještě bude hrát ten brouk, ne? Tak to je blbost. Jo, Jitka tady má věci ještě, ano. Tančí. Tančí. Prosím tě, tykáme si, u mě doma si nebyla, ale když si o mě, když si na mě vzpomeneš, tak jako je tam úsměv? Bobe, to byly polivky vzdušné, co letěly k tobě. Pozor. No tak to jsme taky... Můžu být tatínkem. To znamená už teď v tom mým období. Hrála tady. A jsi rozvedená jednou, viď? Ne, nejsem rozvedená jednou. Ale dvakrát. Uznám ti to jenom za jednou, ale ani dvakrát není rozvedená. Já jsem myslela, Kristýnka, jestli... No tak já teď jsem...
prosím vás, mluvte. Já mám mluvit, ale ano, já tam nemám žádný jako pojítkony. Nehráli jsme spolu. Sabina Remundová vás pozdravuje a říká, mám jedno stejné písmeno ve jméně jako já. Ale v kterým? No tak jako... Remundová nebo Sabina? Ve jméně. Ve jméně, jo, takhle ti to beru. Má jedno stejné písmeno ve jméně jako já. Jedno. Všem pusu posílá Sába. To nám pomohlo. A dokonce dvě teda. Tři. Tři písmeno. Já teď to nemůžeš takhle, já nevím. To musím napsat, jestli jsou to dvě nebo tři. Má hnědý vlasy, mohla by být Bubova dcera. My si tykáme. Se mnou hrála ve filmu před 20 lety. Čtyři dokonce. Čtyři písmenka podobný jako Sabina. No tak to má snad všech Sába. Tady hrávala. Zpívá a tančí, Moniko. A jezdí na kole. Tak jezdí. Asi jsem jí nepotkala na kole. To je... Jinak, kdyby to byla z východu, tak ne každý na kole umí. Jo? To je zase tam tady ten moment. Zase musíš, já to jedu takhle od východu. A jsi stejně stará jako já? Monice? 44. Přibližně ano. Přibližně ano. 40. Tak jakou dceru bys mi mohla hrát, prosím tě? Jak hrát? Něčka. Rád by ti mohla dceru, i kdyby byla o 12 let mladší, ale jestli by mohla být tvoje dcera, si se ptal. Tobě je kolik 43? Okolo 40. Jsi by si měl ve 20, není to hrála tady, přemýšlejte se mnou. Hrála tady. Hrála tady. 1385 lidí, všechny vás zdravíme. My vás taky zdravíme, aspoň vidíte, jaká jsem třeba úplně blbá. Já si prostě nemůžu, já fakt nemám žádnou. A dělala si tady tý, jak chodili v těch sukničkách červených? Jako jestli tady dělala uvaděčku? No. Ne, to nedělala. No, ale na něm není řada, takže to se ano, nepočítá. Ano, to se ne, promiň, Ečko, nepočítá. Ne, ale, jo. Ne, vůbec to nezašustilo, neboj se. Já mezi tím pozdravím svoji sestru, která se dívá. Já si tady vyřídím nějaký rodinný závěr. Maminku, zdravím. No, ne, tak mě akorát nervuješ, odvádíš mě od soustředění. Já prostě vůbec nevím, na co se nám zeptat. No, ale tak musíš mluvit. A máš děti? No, ano, mám. No vidíš, a to je zajímavá věc. Dvě? Ano, dvě. No. Mm-hmm. No tak to jsem si taky nepomohla. Ale zase se dozvíme Kristýnka něco o našem hostu. Má dvě děti. I v hrála tady, já jsem si nehrála, i zpívá, i její okolo mě, jako o mě. A tykám, ty vole, tak... Má dvě děti. No tak já nevím, na co se mám ještě zeptat. Tak zeptej, jestli byla třeba na Maledivách. Jo, ať se diváci taky dovědí. Hraješ aktuálně v nějakém seriálu? Aktuálně ne. Uh-huh. Tak dál. Tak můžete se zeptat, jestli má doma vysavače Rainbow taky. To je jeho otázka. Spotřebiče AEG, všechno můžeme probrat. Si hraješ v nějakém jiném pražském divadle? Ano. Jsi členkou nějakého pražského divadla? Ano, jsem v angažmá v jednom z divadel pražských. Divadle v Dlouhý? Ne, nejsem v divadle v Dlouhé. Tak není Klára. No. Jo. Tak nic, tak jsme na desíce, tak teď už je to volná disciplína. Nekecej. Přátelé, tak je tady potřeba se uvolnit, aby byla nějaká zábava. Já Tereza píše, držte se tý Sabiny. Sabina, no tak Sabina Laurinová, ale ta není tmavovlasá. No, ale ta má všech šest jich. Děti? Ne, děti má taky dvě. Písmen. Jo. Petra Saezová píše, ale nevím, jestli je to pravda, spala s Liškou v pokoji svého ex-manžela. Cože? Jako s Pavlem Liškou. Zřejmě, teda mě by to nenapovědělo. No tak to vůbec. S Pavlem Liškou... Já myslím, že to je zbytečná. Bob říkal, že bude legrace, tak pojď, no tak pojďte. Ty se znáš s Pavlem Liškou? Ano. Nejenom. To znamená... Jak nejenom? Ale jako... Že se znáš s kdekým. Jo, to je jasně, ale jednoho jako divadla třeba... významného pražského. Pavel Liška je ale větší kamarád než já s tebou. To nevíš. Tak je to takový pokejvávání zleva doprava. Hele, já si úplně na nervy, já si vůbec nemůžu jako... Eva se odmlčela úplně, tak to musím... Ne, ty už máš nemluví Lucie Monika, Hrudíková ne? Píše, Šumperk tak... je na východ od Prahy, takže je vlastně z východu ten náš host, jak se Bob jenom ptal. Je ze Šumperka, jo? No. To je Ondra se... Sokol jedině, to je jako... Je to žena, Bobe. Mě teda teď budete ty jména. Hrála jsi někdy v divadle na Zábradlí?
Ne, na zábradlí ne. No tak, tak to není báj. Anička Geislerová, jsem myslela. Ta je podle mě furt ještě chudák v Anglii, točí. A, má obrovské charisma. Charisma, píše Heidi, Heidi Mary. Tak má dvě. A ne, Kačka Lloydová? Ne, ne, ne. Tak i tady už jsou taky. A je ticho. Teď tak jsem nějak... si pouštěla film, kde jí dva zabili, píše Sába. Dva jí zabili? Ježiš, co nám ta Sába tady, to, ta nás zabedla. Sábo, můžeš nám dát nějaký jiný jako indicie? Nebo nějakou jinou osobu, protože tohle to nemá cenu. Pojď, tak mám cenu. Jako, tak já můžu pomoct ještě víc. Ano. Třeba tohle mi přijde hezký, nebo ne? No dělej. Můžem? No. A nebo můžeme říct úplně jednoduchou věc, tuhle, tu, anebo to, anebo to. Co? Vyber si. Kdo? Tak, má výrazný znak v obličeji. Cože? Simona Babčáková. Taky. Simona Babčáková. A já jsem dobrá. Já jsem taky myslela. Co? Ahoj. Čo? No tak ahoj. To mě teda dostalo. Tak já jezdím na kole opravdu málo, takže... Ale chápeš, co to bylo za dotaz? No jestli jsem z východu, že? Aby nestála ale... řeč, jako... aby se mluvilo. Je pořád zábavný. To je tak hrozný. To v superku na východě se jezdí na kole. No teď jo, ale třeba některé ženy z východu neumějí. A to neumějí. Je hezký, a to by to sluší. Ale že ty měníš barvu vlasů, takže mě to třeba nenapadlo. No. No, ale tohle už mám dlouho. Máte tak dlouho. Tě vítáme. To je náš vzácný VIP host. A my máme na začátek celkem vtipnou historku. Ne, to rovnou prostě s humorem. Helejte, stala se taková věc. Náš tajný host přichází na poslední chvíli, že jo? Můj kolega ho přivádí do divadla, aby vy jste ho neviděli, aby opravdu jste nevěděli, kdo to je, jde ho naportovat a v rámci takového small talku si povídají, kdo pak dneska bude ještě další host. Takže co si asi tak myslíte, že Simona ví? Takže jsem se dozvěděla jednoho hosta, druhého hosta a říkám, a já budu kolikátá? A on mi říká první a říkám, tak já můžu jít potom rovnou domů. Ne, ty budeš potom... Mlče. Hádat. Výborně. Takže já dva z těch tří jako vím a jednoho nevím. Tak se ukáž, jaká jsi herečka. Já nevíš. Je prostě ty to jako už víš dopředu, co se... Co si myslíš? Omylem se prozradil, oni to nepochopili. Já jsem věděl taky, že seš to ty. Ne, ale on a hrál jsem to Simona. Ale to jsem já takhle cítila, Bobe, že jsi to věděl. No takže bude diskvalifikovaná. No na ty dva jo? Na ty dva jo, no jde si k vám sednout. Děkuji moc, každopádně, že jsi tady s náma. Prosím, vodu máš tady, máš tam i svoje. Můžete si... Já jsem právě si říkala, jestli dáš dotaz, jestli bych přišla k tobě domů. A já byla připravená, že přišla. Takže Simona tady je a teď si s tím nějak musíme, to je taková jako babčákovská historka. Je to babčákovina typická. Já když jsem to slyšel, myslím, že se ze mě dělají legraci, že jo? Já už jako vím, kdo tam je a já, jasně, no Eva, no, Bob. Tak tají, no jak to dělá úplně šílený. Já bych to taky tajila. Nevadí, samozřejmě. Tak jak to uděláme. No uděláme to tak, že to zkusíme a Simona bude za hezkou prostě. Já si to no. Podařilo jsem to dostat. Simona ví, to... mě jak se podařilo dostat, no. Já jsem zavolala. Ne, ale opravdu. Já jsem zavolala, že jsem chci. No to je, no, tak ano. Podívej se. To. Ty jsi zlatá. Ale já chci podpořit Studio 2. A na vás se těšila. Hele, a ty víš, a chtěla jsem, abyste mě hádali. Jak půjdou za sebou? Ty ne, nevím. No, tak. Tak jedem. Tak jedem. No tak v tom případě, tak tady mám zprávu od zvukaře. Dostanu taky tu vložku na obličku. Ne, už ne. Jak má Simona port? Nespadnul jí? Já si sama zabudu zavírat oči. Ne, to jenom na toho VIP hosta. Pak už prostě koukáme na ně. Protože my je potom koukáme. Jo, jo, jo. Na ně koukáme. Jenom poprosím, než začneme. Kde máš port? Nespadnul ti, když jsi studoval? Ne, má. No, jo, nemá, spadnul mi. Evičko, dokážeš naportovat? To je taky typická babčák. Myslím si, že toto nikdo nezvládne. To fakt vypadlo tak. No, já tam je to hodně okolo nějaké, já myslím, že to je práce takže pro Boba. Takže Bobe. Ale promiň, Bobe, zvládla jsem to. Ale to mu se rozčesou ruce.
Počkej, já to schválně ještě jako, že jsem to pokazala. Tak my mezi tím, my mezi tím můžeme bavit, ale tím, že jo. Já jsem nebyla schopná Ježiš, na nic ale jako... tak to, na nic jsem byla já. No, tak jsi dobrý. No, to jsi budete koupit. Bohužel, že to prozradili, mohli to vyhrávat. Takže my už se na ně budeme dívat. Ano, ano. Ano. Tak ať víte, jak to funguje, tak já pozvu svého prvního, nebo dnešního, našeho dnešního prvního hosta, kterým je Jiří Beran. Tak já poprosím Jirku, jestli by přišel sem za mnou, si sednout. Dobrý jestli večer. Chce, tak vodu s sebou, Jirko. Vodu nepotřebuješ. Posaďte u nás. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, já teď v tuhle chvíli, kdo nechcete vidět, čím se živí pan Jiří, tak prosím na pár vteřin, vy nemusíte, ale vy u obrazovek svých sociálních zařízení, naši sociální diváci, teď se nedívejte a poprosím Jerryho, jestli by tam dal tu naši profesi. Tak, už jste to tak přečetli a je pryč. A teď je to na vás. Co byste tak tipli, že by Jirka tak se čím mohl živit, než začneme? Začneme od Moniky. Nebo od Simony. No, ne, no tak když já vím ty dva ze tří, tak bych rovnou to pálila. To je pravda. Víš, tak, prostě blbý. Ale můžeš si tipnout, co by tak ten pán mohl dělat? Podniká. Víš, jakože podle fyziognomie. Ale to zase těžký si odmyslet, že víš, kdo by to mohl být. No. Ty zkazili no, celou hru. Úplně. A to je typická babčákovina. Podniká. Jeden podnikatel tady. Podniká, aha. Pedagogika. Pedagogika? Ne. Podniká v gynekologii. Amatér. Ups. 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 No, tak jo, tak pojďme na to. Ale teda... Indici. Indici. Tak Jirko, já řeknu, nebo řekneš ty. Řekni. Můžu říct já. Tak kterou my jsme si tady. Pomáhám správně projít životem. Právně nebo správně? Správně. P, p, p. S jako Sabina, nebo Sabina. Simona. Sabina Remundová. Pomáhám správně projít životem. Naši diváci tady taky už se rozepsali. Takže. Psycholog nebo psychoterapeut. Začneme od Evičky nebo od Moniky. Podniká. Protialkoholní soukroma. Kde začneme? Od Ode mě. Jste psycholog? No psycholog je, ale ten, co má damu, teda damu. Ten, co má vysokou školu. Ano. A psychiatr je ten, co má vysokou školu, ale filozofickou. Takže ne, medicínu. Ne, psychiatr není psycholog je teda, promiň, psychiatr má medicínu, souhlasím, a psycholog má filozofickou fakultu. Podle mě Simona by dneska měla nějakého rozhodčího mezi takže váma, že jo? No. Vy jste psycholog. No. To jsem... Ne, to ne, říkala... Já jsem se ptala na psychologa. A já psychiatr. Taky ne. Tak, Evičko, je ti to jasný? Říkám to správně, když řeknu, že pomáháte správně projít životem, ale ne duševně. Říkáš to správně? Ano. Takže pomáháte správně projít životem fyzicky? Já myslím, že ano. Knedlíky s tý svíčkou se usadili. Ne, to bylo tak, jakoby tohleto. Fyzicky. Mhm. Pomáháte jen určitým lidem? Musí ty lidi mít nějaký... To dávám jako příklad, abyste mi rozuměli. Ta otázka je jenom, že všichni, ale jenom určitý lidi. Jako kdybyste vodil slepce, tak to jsou určitý lidi. Jestli pomáháte správně projít životem jenom určitý skupině lidí. Specifické skupině. Děkuji. Já budu když tak takhle. Jo, když tak, jo. A třetí povolání bude hádat jenom Simona, aby si to užila. Ale vy můžete mluvit. Asi ano. Asi ano. Dalo by se to tak říct. Říkám to správně, když řeknu, že nejsou ty lidi omezeni věkově, že to je přes všechny generace? Ano. Ano. Já ho viděl. Takže to není jenom říkám správně, že to není jenom pro seniory. Je to prostě... Říkáš to správně, ano. Není to jenom pro seniory. Ano, ano. A v tom oboru, jak pomáháte správně projít životem, to je vaše podnikání. Ano. Ano. A potřebujete k tomu nějaké pomůcky? Ano.
Třeba ano. Bob s Monikou stejně vůbec nevidí, kam míříš. Já si typuju frustro. Vodič psů, to je jasný, že tam... Vodič psů, co to je za povolání vodič psů? No to by se zdivil. No to by se... Myslíš, vyčítal si. Je to možné pomáhat jak ve městě, tak v přírodě? Ano. Jo, asi ano. A vy ty pomůcky vyrábíte? Ne. Ne. Takže Simona se neptá. Simona se neptá, ta to ví. A já, a jste fyzioterapeut? Fyzioterapeut, můžeš to říct ne. Místo ní? Fyzioterapeut, ne, ale já už jsem dlouho doma s dětma. A za Moniku ne. Říkám jenom holý věty a žádný složitý slova. Pořádku, fyzioterapeut není. A řekni, že teda dělá ty pomůcky nebo ne? Nedělá. Nedělá pomůcky. A fyzioterapeut není. Tak. Ale Jiří, staráte se o lidi? Ano. O lidi se stará Jiří Beran, ale nemá k tomu hůlku nic. Je tam nějaký myšlenkový pochod? Jako... Já se ptám, jak mi odpoví. Myšlenkový pochod? Já si Jiří? Potřeba, aby Simona překládala mimo si... Myšlenkový pochod, jako kde myslíš, Bobe? Jako... Že se rodí myšlenka pod Jirky na lidi, a který pod něj pak něco podle něho dělají a oni mu zaplatí za to. Že... Jak říká Evička? Fyzicky? Fyzicky, no. Není to psycholog. A není to fyzioterapeut. Jsem to fyzicky. Jste nás zavedli tou indicí blbou. Tak už se ptá, ještě se ptá? Já už jsem skončil, zeptal jsem se blbě. Nezeptal na nic, Bobe. Ne, ty jsi se nezeptal na nic, ty jsi tady měl monolog, jsi... tak nějakou otázku, prosím. Jo, ty jsi hovořil dlouze o tom, to my jsme ti řekli, že ne, ale asi to uznáme, klidně se zeptej, jestli se umíš zavíst někam ještě. Je to něco společného s náboženstvím? Ne. Fyzicky s náboženstvím. Fyzicky s náboženstvím. Exorcismus třeba. No, vymítání. Ale fyzicky s náboženstvím. Teda mě blbnete. Je to napříč. Ti lidé by se dostanou do situace, kdyby bez vaší pomoci nebo bez pomoci člověka vaší profese správně tím životem neprošli. Ano. No vidíte, teď jsem vyčerpaná, teď jde zase ta svíčková nahoru domů. Já vím. Kdyby správně neprošli. Ještě jsi na řadě, Moni. Já vám čekám. Neprošli. Zkus to udržet. Je to nějak, i ty lidi mají nějaký zdravotní handicap? Můžete i asi rozvíjet, nebo můžeš si rozvíjet jako... Já myslím, že ano i ne. Jo, když chceš založit banku, tak je ti to jedno, jestli máš ruku. Ale nemusí. Ano, ano, ale nemusí. Že to nemusí, no, že to nemusí, nemusí znamenat, může to být jako prevence. Bylo potřeba... Může to být jako prevence. Nejsem si jistá, Bobe, jestli jste to všichni slyšeli. Bylo to hodně no jasně, potichu. Finanční poradenství, tam je problém, co s těma milionama. Tak, tak já jsem právě přišla o otázku předtím. Je, počkej, já ještě mluvím. Mluví, já jenom ale, si uvažuji. Ale on si uvažuje a já jsem plně rozhozená. Takže můžou, nemusí, je hodně lidí, který využívá vaše služby? Nebo takhle, potřebuje to dost lidí? Potřebuje. Ano, určitě. Potřebuje. Si, téměř všichni. Hmm. Téměř všichni. Akorát o tom ještě neví. Hmm. Prosím, akorát o tom ještě neví. Jo, pozor, ale to zásadně mění situaci. Tomu jste... To jako jo, to jste měl říct na začátku. Jo, to tady jsou furt mluví a teď konečně řekl Jiří něco. Tomu jste potřeboval nějaký vzdělání? Tomu, abyste to mohl vykonávat? Ano. A je to jako myšleno vzdělání školní? Ne. Ne. Tak a já se zeptám jenom, Simone, ty víš, který z těch dvou, co víš, že jo, to je? Jo, a jo. Hned... To je jasný. Je ti to jasný? Z té první věty. A týká se to vaše povolání financí? Ne. Takhle ale zaplatit za to člověk musí, že jo? Když mu pomůžeš, tak... Ale jinak se to financí netýká. Peklo s váma, vy dáte jednu otázku a už se obrací. Já nedávám otázky, já bavím.
To je první předpoklad a ty inteligentně přemýšlej a já ti pomáhám, abys mohla přemýšlet. Tak Bobe, teď bav. Tak teď bav. No ne, no tak tady je problém. Přijdu si sednout panu Jiřímu Beranovi, sedím, on mi dá složenku na 2000 korun, nebo je to víc? Otázka. Tobě Bohušku i zaplatí. Není to víc. Jirka je levnej, není to víc. Není to víc, aha, tak vidíš takto. Tak ano, není to víc. Ano, není to víc. Tak se ptáš dál. Že se ptáš dál. Tam, já jsem se ptala úplně blbě, no. To znamená, přišel jsem k vám, sednu si, Jiří, začíná to tím, že mluvíte vy. Mluvíte. Určitě. Mluvíte třeba 10 minut, půl hodiny. 10 minut. 10 minut. A sedí nás tam víc, nebo je tam jenom Klepl? Jenom Klepl sám. Takže to samý pro tebe, pro Bobe i pro Petru Sájezovou. Není to smutečný řečník, prosím vás, jo? Ne, to jsem si nemyslel. Ne? Já furt přemýšlím těch... takže tam sedím sám. Projít životem bankovní poradce. No to jsem se to ptala, jestli se týká financí. Netýká. Netýká, no ale to mě teď napadlo, ale vím, že se to netýká, takže jdu dál. Kateřina si o tobě myslí, že tvoje myšlenkové pochody jsou boží. Kateřino. Ty jste ho úplně vykolejila. Ne, já přemýšlím, prostě si vytvářím život s Jiřím Beranem, sedím u něj doma, on mluví, jo, 15 minut, dám tam dám 1900 korun, co? To nemusí být u něj doma, že? A je to, může to být i v přírodě, i ve městě. A můžete, Jiří, být i u mě? Doma? Povídat si můžeme i u vás doma. I doma povídat. To znamená, je to svým způsobem, je to poradenství. Je to poradenství. No a teď už to je na tobě, vy. Ne, ty furt máš ano. Tak mě bej. To znamená, přijde složenku, zaplatím, on tam, Jirka vypráví, a provádí mě životem, životospráva trošku, životospráva. Ne. Takže 10 minut mluvíme na té úvodní hodině nějaký. Já vám řeknu, co mě trápí, vy mě řeknete, jak na to půjdem. Mm-hmm. A pak jdeme někam do prostoru. Mm-hmm. Ne. Není potřeba. Mm-hmm. A... Jak už jste předtím odpovídal, že potřebujete k vaší profesi nějaký pomůcky. Ty pomůcky jsou jako třeba z přírody? Ne. Jsem myslela, že jste jako třeba bylinka. Vy jste normálně, tady Simona Tuma, co se týká hvězdy, astrologie. Ne, protože já na to mám slabost, na astrologii. A my jsme 10 neuhádli, tak já bych teď třeba poprosil Simonu, že by vám dávala návodný jako nápovědy takový, kdyby si zkusila. Co bychom to takhle ozvláštnili? Že většinou dáváte náš host a teď může Sima a můžete na přeskáčku. Já bych dala nápovědu, že stěžejní v tom pomáhám správně projít životem, je to slovo projít. Myslíš jako vyloženě chůze? Vyloženě tohle myslím. Takže boty. No. Takže obuvník jste. Ne. Takže jste ten fyzio... No to už jsem říkala. Ne. Ortoped. Ne. Ale boty se odsouhlasily. Ne. Boty se odsouhlasily. Uh-huh. Obuvník ale není. Fyzioterapeut ortoped taky není, ne. To už jsem se ptala. Ortoped taky ne. Když se projít. Já teda jsem měla problém, mm-hmm. že jsem to slovo nikdy v životě neslyšela. Nejenom ty, ale i naši diváci takže psali, že v životě. Za mě už že by stejně vlastně nevěděli. To už jedno ne... slovo, které tady padlo, je blízko, tak blízko toho, že mm-hmm. by... To je ten ortoped, ne? Mm. No jo. Ortodent, ne. Ortodontista. Dermatolog, teda... To je ministr. To je, že ta borelioza dermatologi tam... Hele, no, a tak... Tak. A nevyrábíte pomůcky jako ortopedické vložky, ne? Já je nevyrábím. Ale jsme blízko asi. Ale vy je jako navrhujete, nebo... Já poprosím Jirku, ta profese se jmenuje podolog a ta věda je podologie. No.
Prosím vás, přátelé, to jste se zbláznili. Podologie. A to je pro mě... Jirku, jestli by teda vysvětlil, jaký je rozdíl mezi ortopedem nebo obuvníkem. Vlastně, co je tvým, co je tvojí prací, nebo co děláš? No to nikdy jsme neslyšeli. Pardon. Já se zabývám nápravou poruch biomechaniky chodidla. Takže chodidlolog. Takže chodidlolo. No, tak to bych nevěděla. Plochou nohou? Takže někdo má plochou nohu, bolí ho kotníčky, vybočují mu palečky. To mám taky, já mám taky. Tak jde za mnou, na takovém speciálním přístroji uděláme fotku těch chodidel a potom podle toho specialisté vytvoří vložku do boty, korekční, která tu nohu v podstatě léčí. A dá se takhle pomoct třeba, i když je někdo takhle starší jako já? V každém věku. Prosím? V každém věku. My jsme to řešili, že to je pro každý. Takže ještě máme Moniko rezervu. A když jsou třeba děti dvouletý nebo pětiletý, tak už něco takového potřebujou, nebo ta noha se ještě vyvíjí a ještě je to brzo? Záleží na tom, jak to chodidlo vypadá, jak vypadá tělo. Jak sleduješ ty kluky? Celkově. No já sleduju. Jako jsou tam i pro děti různé kompenzační botičky. Jo. Tak jo, děkuju. Tak jo. Podologie. Takže my asi si potom od vás vezmeme všichni vizitky. A půjdeme na vás někdo, přístroj. Máte někdo speciálně na míru udělanou vložku do bot? Jako, že by vám... Mývala jsem. Ondra se hlásí. Taky jsem mývala. Já jsem mývala, nikdy jsem ji nenosila. Já třeba. Taky se hlásím. A nosíš ji? Strašně to bolí. No já jsem to nikdy nenosila. Do turistických bot a je to teda peklo. Že ta noha tomu není zvyklá. Není že? Já si chci tak pěkně placatě jít a ono mi to dělá, to zvedá tu klembu nahoru a tlačí mě, třeba já si vezmu tu vložku a mě tlačí ta bota z vrchu, jako na nárt, protože tu nohu to zvedá. Takže, tak si ji trošku rozmáš. Pak tomu nový boty. Pak nový novým boty. Botům zase potřebuju ten outfit, jo? Jasně, tohle za do prachu měl si prachu vůbec. K outfitu nový šperky. Tak já bych a k čemu všemu ještě to ano, jako pomůže, když budeme třeba nosit? No, že je patolog, to by mě napadlo. Teda patolog. Třeba tím, že to chodidlo je špatně nastavené, tak trpí kotníky, kolena, kyčle, ano. Krční páteř. Takže když člověk si srovná to chodidlo, tak ho třeba přestanou bolet kyčle. Ano. Přestanou se chrupavky v kolenou poškozovat. Můžu se zeptat, jak dlouho to děláte? Já se lidem věnuju z 30 let. Jo. A podologii taky celých 30? Nebo... Podologii ne, podologii svinu poslední 3 roky. A předtím? Předtím pracuju s lidma na pohybovým aparátu, něco jako fyzioterapie. A to jsem měla pravdu hned ze začátku. A ještě mám dotaz. A myslíte, že třeba to, že máte špatně tu nohu, že to třeba souvisí i... S IQ? S hubnutím. Jako kdyby jsi měla dobře nohy, že hubneš? Že třeba ne, že kdyby nebyla tak těžká na tu ne, nohu. Ne, ale ne. Že jestli právě třeba máš líp tu nohu, že bys třeba líp... Jako líp spalovala. Pozor, Jirka kejve. Určitě. Ano, souvisí. Aha, protože no na té noze máme spoustu takzvaných reflexních zón, které ovlivňují vnitřní orgány v těle a když je to dobře ta vložka nastavená, tak nám to může působit i změnu metabolismu. Tam jsou i erotogenní zóny. No tak já tam určitě. Tak asi jdu. A teď máte otevřenou nebo zavřenou? No bohužel, tak to chceme rovnou ty vizitky dvě, to já vemu. Tak my si vezmeme kontakt. Děkuju vám moc. Prosím. Tak já moc děkuju Jirkovi, díky moc. Děkujeme. Děkujeme moc. Děkujeme. A já bych poprosil, protože... Ještě neodcházejte, my si pak vememe ty vizitky. Nebojte. Dostaneme asi tady číslo, ne? Jiří tady někdo zůstane až do... musí na něj mít číslo. Jo, třeba kolega, třeba kolega, co ti řekl, jak se má zapovolat. Na záchodku prostě. A už nepláčem, to výpověď. My jsme ho vyhodili už rovnou no, právě. Já si právě myslím, že tak jako minule i dnes se podařilo nacvičit našemu du Absalonová Klepl, takzvané ABčko, nacvičit další duet. Budeme i nadále pokračovat ve slavném muzikálu Noc na Karlštejně. Po úvodní písni teď Ondru Hájka poprosíme a Moniku s Bobem o jejich duet. Je to, je to vaše. Je to vaše. Děkujem. Kdy pak tetřevy honclovci prohrají? Když tokají. Ano, když tokají. A kdy dospělý muž nejvíc chybuje? Když miluje. Když miluje. Když miluje. Kdo chceš láskou zaplát, není ti nic naplat,
že k tomu ženu máš. Ať máš srdce ryzí, žena ti vždy zmizí, ať tu máš či nedumáš. Tak teď vy honclovci prohrají, když to kají, jo. Když to kají. A kdy dospělý muž nejvíc chybuje, když miluje a slibuje. To znamená nemilovat a neslibovat. Přesně tak, Bobíku. Děkujeme za pozornost. Děkujeme Ondrovi Hájkovi. Děkuju, Bobičku, děkujeme Ondro. Monice i Bobovi za hudební vložku a díky vám všem, kteří se díváte. Aktuálně vás tam 1328, díky moc, že se díváte. A těm, kteří posílají dobrovolné stupenky, těm děkujeme obzvlášť, díky moc. Tak pozveme si dalšího hosta. Já bych poprosil, jestli by sem za mnou mohla přijít paní Martina. Dobrý večer. Paní Martina už jde, vodu jestli si vezmeš s sebou. Bere si vodu, přichází ke mně, posaď se u nás. Paní Martina, tak teď pro diváky u sociálních zařízení, prosím, zavřete na chvíli oči. Pěkná holka. My vám tam dáme v titulku, kdo pak to asi tak je. Já to říkám. Si s každým tyká z těch lidí. A konec. A už se zase můžete dívat. Kdo přenosil si tyká se všem. Já jsem něco jako klepl tady s Absolonou. Já si tykám taky s každým. Jo. Tak, já jenom prozradím, já jsem si třeba s panem Jirkou potykal, než jsme začali. Aha, neznal to jsem. To právě vypadalo, že je to příbuzný, že mu děláš reklamu. Já jsem si myslela, že to právě... Ne, sponzoruje Studio 2. Já se udala doktorka. Procentama potom z těch klientů, které na základě toho vysvětlí. Mělo by to tak být. Já přišel na vešetření a doktorka řekla, Bohoušku, poprvé v životě jsem, Bohoušku, to jsem ráda, že tě vidím. A pak za chvilku říkala, promiňte, pane Klepl, že vám tykám. A já se říkal, to je v pohodě, to dělá, což jsem asi... To byla ta, jak si tam... Omlouvám se, zase jenom větry. No. Dobře, tak něco dole. Tak, naši sociální diváci už vědí, čím se Martina živí. A teď poprosím tipy od vás. Ty furt říkáš tamto pána, jsi říkal pana Berana, že znáš televize. Simona si počká. Simona zase bude pomáhat překládat některá slova a pak, až budeme mít 10 dne, tak vám pomůže. Je to strašný. No, to mě tak mrzí. Ani nevíš, co nám. Ale tak já říkám první, zdravotní sestřička. Ne, neříkáme ano, ne. Tak tip od Evičky je zdravotní sestra. Ne, ani nemrkat. Bobiku? Pěkná holka. To je povolání? Povolání. Prostitutka. Já se omlouvám. Ne, tak no, já to tady na vás, ale taky mě to napadlo, pěkná holka. Tady kousek máme ve smečkách, že jo. To bude vedoucí. Jako čeho? Zeleniny nebo? To ne, to ne, zeleniny ne. Pro vedoucí prostitutka. Čeho? Protože teď není ano, ne, tak... Odboru vnitřní ochrany. Aha. Co to ty voluje? Tady se dívá. To jsou texty ze seriálu. Vom bude točit seriál za dlouho, ale už to teď učí texty. Tak já si taky jako bych řekla to, co Evička, že jsi zdravotní sestřička. Tak jo. Já poprosím vás, sociální diváci, děkujeme moc za tipy. Já poprosím sociální diváci, buďte solidární. Ty, kteří to nechtěli vědět, opravdu zavřeli oči, tak to tam teď nepište. Když vy, co jste si to přečetli, tak to do těch komentářů nepište, že víte, kdo to je, protože oni chtějí soutěžit. Ať nedopadnete jak Simona, že jo? No. Tak prosím vás, buďte tady kolegiální. Tak. My nemáme mobily. Ale ty... Jo, ty, co ty se doma, ty druhý. Se tam, jo. Ale kdyby jsem měl mobil, tak už to tak, víme. Tak bacha, když tam bude červený kříž, tak máme pravdu. Moniko, jo? Ano. Indicie přijde. Jo, a teď indicie. Kdo jí řekne? Já? Ochlup lepší. Cože? Ochlup lepší. Ochlup... To mě vzrušila. Ochlup lepší. To se ani nebudu psát, to mu vůbec nerozumím. Ochlup lepší. Ochlup lepší. Takhle dá kadeřnice. Ne každý má tolik vlasů jako ty a Bob. Tak to já bych vlasy měl, kdyby chtěl. Kdyby chtěl. To je problém jenom kvůli natáčení. Ochlup lepší. No, je hodně dvojsmyslný. Tak začneme od Moniky. No.
No tak teď se... Tak od Evy, no tak jako ono těch možností moc není. Dobře, no, tak zhradíme na VIP hosta, ale u něj začít nemůžeme, u něj končíme. Já se asi na tu indici jako vykašlu, protože tam mi nic neříká. Takže pracujete ve službách? Ano. Co mi tam vydáváš tu jedničku? Já to já jsem si to položil takhle, neboj. No, ve službách. Pracujete sama nebo ve skupině lidí? Ano, ne. Jenom, sama? Jako tu službu poskytuješ sama. Ano, sama. Sama. Potřebujete na to nějaký jako svůj prostor? Jako myslím, kancelář? Jako speciální, nebo, myslím. Speciální. Jako něco speciálního. Asi úplně. Ty totiž směřuješ k němu speciálnímu jako prostoru, vybavenýho nějak. Jako, No. Ordinace. Ordinace. Kadeřnictví. Jenom prostor. Stačí jenom. Mi prostor. Už mi to... No teď nám takže to úplně rozhodili. Počkej, teď tomu jako nerozumím, no, takže já jsem dostala ne, jo. No? Nespeciální. Nespeciální, takže nějaký prostor ale ano. Potřebujete, ale nemusí být speciálně vybaven. Ano. A ty si myslíš, že nemáš nic první? No myslím si, že jsem nepotřebovala, ne? No tak ale... fajn, tak máš ještě otázku? No to skončilo. To asi jako skončilo. Tak. Já si příště scénář na tebe ten pořád. Ne, pojďme do hloubky. No, ještě je Moňa. Já už jsem, ne, už jsem skončila. No, tak teď seš to ty. To jde takhle, jo? No tak no. To je kivadlově. Ještě mi jenom, prosím vás, Tomáši, řekni ano. Jméno Jitka? Martina. Martina. A už je ti jasno, jo? Martina. Tam je celý problém v tom, že když vy řeknete o chlup lepší, to znamená, že je tam malinký detail v něčem, co je lepší než jiná Martina, nebo Jirka, nebo Pepa. A ta Martina vytváří věc o chlup lepší. Ale co ten chlup? Je to myšlený jako... Vy jako nerozumíte. A nebo jako kapku lepší si myslel třeba, nebo o trošku lepší. O kapku nebo jestli nerozumíte. Jestli tam nebo ten chlup, anebo jestli to jde nebo o to, že to je lepší. Nebo že to je o něco lepší. Jestli jde o chlup, jako opravdu o chlup. Fyzicky, anebo o my. Otázka je jaká, Bobe? Jestli to je myšlenkovej nadhled, že nejde o chlup jako ano, fyzicky. A nebo jestli v té profesi nějak ten chlup má nějakou... Jako význam něčeho význam. O něco lepší. Tak otázka. Co je otázka? Ty řekneš dvě, tak jednu z nich polož. Poklaď. No Martino, prosím. Není to vochlup, ale je to myšlenka jako lepší. Stačí, taky. Když mi řeknete, já taky. Taky. Takže taky i nebo chlup. Ten chlup tam taky je nějaký význam. Ten chlup. Ano, taky. I taky chlup. Takže ten chlup v tom hraje roli, Bobe, ptej chlup, se dá. Ale to ve všech těch nápovědách to hrálo roli, že jo? Můžu přijít k vám domů teda? Můžu k vám přijít domů? Proč bych nemohl přijít jako domů, jako, když se představím, ale proč by se manžel, když řeknu manželovi, že se známe z televize. A o chlup lepší. A o chlup lepší. Dobře, tak to nejde, takže na to máte teda ten... Petra Fučíková píše, že prej na to jdeš dobře. Tak nevím. Ale já nejdu o ně, já hádám Martinu, jako co je to za... Nicméně, odpověď byla ne, měl bys. Ano, děkuji. Ano, já, teda, děkuji, ne, já jsem tě já poprosil. Já mám čas na dozor, že jo? Ano. Což je i moje přirozená tak nějak vlastnost. Tak ano, děkuji tě. Já to se na to, že to je prostor, jo, to na to má zvět. Ale nemusí být specializovaný, jenom jako prostor potřebuje. Já jsem tě neměl, jako když jsme volno, já jsem říct, že nemám volno. Měl jsi, no. O chlup lepší, že je... No je tam ten chlup, teda se dohodli. Chlup tam má smysl. Ne, nemá, je to myšlení, jak... Má smysl, že tam má ten smysl. Kvůli ten tam je o tom, že to je lepší, ale ten chlup tam taky hraje jako... Ty za to dostaneš ne a furt si trváš, jako kdyby si dostal ano. Ten chlup tam má svoje Vína. Místo. Jako chlup. To mě dost ponižuje. Protože já jsem myslel, že jde o věci myšlenkový a ne o chlup. No a jde o chlup i o myšlenkový. Jde, takže vlastně dá téma. Se říct, že ten chlup by mohl být... Ano. Už sem nikdy nepřijdete sebe, tam myslím, že tady je banda blbců.
No tak už tady bude hrát jenom Simona, ve zpívat, tančit, stepovat, sama všecko. Za kamerou budu. Tak. Ona nebude mít část, když je ve Stardance. Víte to, že Simona ve Stardance? Je, to si už ještě krásně. Prosím vás, neodcházejte od tématu. Já bych... Moment, ale já jsem se ptala blbec, že jestli byla ve Stardance. A já jsem měla říct, jestli má souvislost ze Stardance a už bych uhádla Schneiderovou a byla bych stejně blbě. Tak jdeme, vrátíme se k chlupu. Tak. Chlup myšleno jako srst? Ano. Ano. To jsou dost intimní věci. Srst, ale to znamená zvíře. No, ale u tebe. A chlup, že znamená srst. Vždyť já jsem plná chlupu z těch koček a z těch psů, co máme doma. No a se blížíš, no? No, tak se blížím a ty mi řekneš, že to je intimní. No, já ti říkám, že to je intimní. Já, která se stydím, teď si úplně zablokoval. Mě spad řemen, nezlob se na mě. A chlup lepší, dobře, srst. Takže srst zvířat. Takže vy se staráte nějakým způsobem o pejsky. Zvířátka? Nějakým způsobem se stará Martina o zvířátka. Vy je nějak... Mučíte? Ale že ty máš vždycky otázky, když na tobě není řada. Já ti pomáhám vytvořit příběh. Ale mě úplně... Vy se staráte o srst těch zvířat. Vy je nějak upravujete? Ne. Ne. Teď teda jenom, aby nám bylo jasno, vy nestříháte ty zvířátka, nic takového. Ani neděláte kabelky nebo takové. Tak, ale to, že se staráte o zvířata, je jako pravda. No, jako ano, stará se nějakým způsobem o zvířata. Já moc nevím, co tím slovem pravda. To my nevíme nikdo. No tak... Stará se o zvířata, je to pravda? Jenom víme, že pravda a láska vítězí a jinak nevíme. Na nenávistí. Tak na nás dívá Dana Morávková, tak mě zoufala. Martina si myslí, že skoro se úplně nestará. Dana už by věděla. Ale já nevím, jestli ti to nezavede někam. Ještě jednou? A poskytujete těm zvířatům službu? Jo, já myslím, že ano. Proč je Martina pochlup lepší než třeba já? Teď vůbec nemám čas, já jsem tak soustředit na to. To je strašně důležitá věc, proč je Martina bochlup lepší než ty nebo ty. Já jsem teď jenom... Já jsem opravdu od října s dvouma malejma dětmi doma. Já jsem sám úplně, tak to vidíš taky. Já jsem schopná se soustředit jenom na jednu věc. A ta mi teď utekla. A ještě na chvilku. Protože jsem se mě začala ptát. Takže se nevím, kde jsem. Tak já se vrátím na začátek. Prosím vás. No, tak jsem to celý zapomněla. Já se zeptám rovnou. Jenom... Já jsem na řadě. A teď jsi mi to sebral. No právě ti teď... pomoct, že ne, patoložka to není. A... No já jsem si myslela, že to není třeba veterinářka. No vidíš, a jsi blízko. Ne. No to jsem se právě nezeptala, ale vy už jste to mi odpověděli. No, ale to znamená, že je bochlup lepší, veterinářka to není, je bochlup lepší. A kdo je bochlup lepší? Řeznice. Co? Ne, tak to není. Tak ne, dobře. Ne, to už jsi se zeptal. Ano. Se zeptal. Jako tímhletím vtipem a já zase tady budu to, abych vás posunula. Je stříhá ty psi. Je to. To jsem řekla, že ne. Teda to jsme si řekli, ano? Že ne. Souvisí to se srstí. Souvisí to nějak... Ne, se srstí ne. No, jsem se ptala, jestli ten chlup se dá brát jako srst. Jestli tam je. Srst tam je. Ano, ne, chlup se dá brát jako srst, ale ne, ta práce, že nesouvisí se srstí. Není to úprava. Úprava? Ten chlup se dá brát jako srst? Ne, že ta práce souvisí se zvířaty, ale... Souvisí ale ne s péčí o srst. Ano. A ani ne vlastně o péčí? To se řeklo už. A taky se řeklo, že se nestará o ty zvířata. Tak. Vůbec. Máte ráda zvířata? Ano. A řeznice to není. Tím pádem. Řeznice ani veterinářka, ani teda... Tam je ta indicie špatně, protože... A je tam, je to třeba, souvisí to nějak s výživou těch zvířat? Myslím, jako, že by prostě něco sežrali a měli o chlup lepší chlup. To jako kdyby dali hádanku, kdo je z nás lepší a ty bys pak dala indici, jsem o chlup lepší. Vy z té srsti nebo z těch chlupů něco jako vytváříte? Ne. Nedržte se těch chlupů, prosím vás. Ty chlupy jsou zavádějící, já to říkám. Tam je to nadsázka, že ona je... Ale bohužel a tam to taky skončilo. Martina je sympatická, pěkná ženská, mladá a je o chlup lepší. No, ale jaký chlup větší a lepší, to nikdo neví. A teď, jak se usmívá, dokonce na mě mrkla i teď.
Ale Bobe, na konci přijde velký před... Stará se Martina o zvířata, nebo ne? Nestará. Tou profesí ne, přímo. Ano. Ne, přímo. Ale je to péče o zvířata nějaká, ano, ať vás jako někam posunem. Je to péče o zvířata. Sedmička je šťastný číslo, Bobe. Ale ne, po Bobo. A s výživou těch zvířat to teda nechci. Dejte nám jinou indici, tohle vymyslel Bob. Kdo o chlup lepší. Já s Martinou. No to jste vymysleli oba dva. Nechtějte vidět tu moji. Taky já bych chtěl vaši. Řekněte, teď je to soutěž, když se lidi trošku pobavějí. O dva chlupy. Ukážu, pomohu, neudělám. Vy jste ta, no, a je to vy jste jakože drezůra těch, ne. Nebo výchova. Ne, a byl navíc ještě na řadě Bob. No to nevadí. No to nevadí, to je dobrý. Ale to neplatí. To neplatí. To neplatí. To jsi si měl zarazit nebo Karel vypnout. Přesně. To je v pořádku. Takže, ale máte na, takže to není drezůra, takže ani výchova. Takže lepší, Bobe, a to teda, to si to ti děkujeme, že si tu ukážu, pomohu, neudělám. No, jak jsou ty ukážu pomohu, právě jsem myslela, že to je jako drezura, výchova psů. Teď jsou taková, je to modní, že chodí ty maminy s těma kočkama nebo pánové s těma vlkama a dáš ti domů psa na výchovu. A no tak to není. Martina vychová moji kočku. Zdenka se přimlouvá, že by vám Simča měla dát nějaký jako nápovědu zase. Simčo, prosím, čem jsi tady? Odborná poradkyně dnešního večera, Simona Babčáková. Nějakou nápovědu. Takže ukážu pomohu, neudělám, o chlup lepší. Já bych dala nápovědu, jestli to, že to souvisí s komunikací s těmi zvířaty. Tak jestli ty to tak vnímáš, tak to hoď. Simona si myslí... Jo, souhlasíte s tím. No moc ne, jak ne. Tak koukám. No tak to je blbost, abych to házela, když s tím nesouhlasíte. Stávám se další soutěžící už evidentně a získávám svůj první černý puntík. Tak jedno ne za Simon. Takže to nesouvisí s komunikací se zvířaty. Jo. Tak a to znáš to povolání? Ne, v životě jsem o tom neslyšela. Tak to jsem zase slyšela někdy o nějakým podologovi. A tady to se taky neslyšela. Já jsem to vždycky nazývala prostě normálně ortopéd. No a počkej, a tohle povolání si taky neslyšela? Ne. No tak jak na to my můžeme přijít? Já myslím, že nemůžete. Vlkama chodí, prej. Tady někdo se pozastaví, tak nějak pánové chodí. Začni vytvářet příběh. Pánové s vlkama, že chodí, že tady pobavilo naše dílá. Dobře, takže jdu k Martině. Můžu k vám teda přijít? A tak jo, pojďte. A ne, domů. Ale to je jedno, tak přijdu někam tady za rohem. Nebo a nemá k tomu svůj prostor. No, ale speciální. Vemu si svoji kočičku, která se jmenuje Dašiky Lavička. Máme takový název kočky. Dašiky Lavička. No. Tak to je diagnóza. A to je velká diagnóza. A to je diagnóza. A vy řeknete, pane Klepl, co je? A já řeknu... Já už tady... bych vás zarazila s tou kočičkou. Kočičku ne. Kočičkou ke mně nechoďte. Mm. Kočičku ne. Takže specifikovat to zvíře. Mm. Ano, Simona pomáhá. Takže kočičku ne. Kočičku. Teď je kdo na řetě? Já už myslím, že jedete si různý bomby. To už je úplně jedno. Evi. Je to teda větší než kočička? Ano. Několikanásobně? Ano. Je to teda sudokopytník nebo lichokopytník? Ano. Je to kůň? Může být. Může být. Dobrá. Může být, ale to, co tady... může být. Ne, nebudem to komplikovat. Třeba uhádnout to druhý. Martina se specializuje na dva druhy zvířat. My jsme původně chtěli mluvit o jednom, ale... No tak o tom druhým já jsem předtím ani nevěděla. To jsme mohli změnit, viď? Jak je to druhý zvířat? Počkejte, tady počkejte, nejde... Počkejte. Je to teda kůň. Ano. Pochlup lepší. A ještě jedno zvíře, na který se specializuješ. Viděla si koně, a kočičky to nejsou. Pochlup a pes? Lepší. Ano. A pes to je taky. Takže kůň a pes. Kůň takže a pes. To je jak v Notting Hill kůň a pes časopis. Ale to nám asi tak nepomůže. A ukážu, pomohu, neudělám. Vy na koni jezdit přece, na psu přece neučí jezdit. Nehodíš klacek a on běží. Ale že jo, jo, jezdit ale na to koni. Říkali, už na to jdete dobře. Cože, že? Že už na to jdete dobře. Cirkusová drezura. Petra Fučíková se ptá, proč ne kočky? Prostě nejsi specialistka na kočky. Kočky jsou své raz. Mm-hmm. No, já se vím, no, protože na drezuru cirkusovou to není. Tak je cvičení těch zvířat? Cvičení. Nebo i u komunikace zvířete a člověka?
Cvičení myslíš jako drezuru, jakože v... No jako, já nevím, jestli se říká, že psi se drezurujou. Ano, ale... jako výcvik třeba slepeckých psů, nebo tam míříš někam? Nebo, no to nemusí být slepecký pes, to může být normální pes, normální když neposlouchá. Ne, to už jsem se ptala. Výcvik to není. Tak to už se ptala, tak se nepočítá. To je tady, to, jako, to, jako my tady děláme zábavu a přestáváme hádat. Ne, to už bych tak koně a psi. Koně a psi. A je to, kůň a pes. A je to, je to pomáhá, je to něco jako je ta hypoterapie, nebo takový to druhý, jako že to pomáhá lidem? Ne. Týká se to opravdu těch zvířat. Ne, vy těch lidí. A vy pomáháte těm zvířatům? Martina ne jezdí přímo. Na koni. Počkej, ne přímo. Ta profese není přímo... Hele, teď je zavádíme. Jako. Pomáhá, ano, ta profese pomáhá zvířatům, ale není to tak, že jak mám Martina tu svoji nápovědu, ukážu, pomůžu, ale neudělám. Takže to jako pomáhá těm zvířatům, ale Martina sama to nedělá. Zabíháme. Ano, pomáhá zvířatům. Komu to ukazuje? Pomáhá zvířatům. Evi, zapomeň, co jsme řekli. Pomáhá zvířatům. Ne, vůbec tomu nerozumím. No, a já myslím, že ne. Ne, myslím, že bohužel... Se koukí do mobilu. Něco ne, tak na... Moni, kam jsi mířila? Ne, teď nemířím už nikam, protože jsem se úplně ztratila tady. A co jsi měla za poslední otázku? Já, když se na jo, to byla Eva. Já, když se na Martinu podívám, tak je jasný, že jezdí na koni. Dřív. Dřív, ale já to vidím, to já jako starý odborník poznám. To je pravda. No to ti říkám, že jo. Já ti věřím. A ještě říká na koni, že ochlup lepší a před ní běží pes. A jde klepl s holubovou a Martina řekne, a jsem ochlup lepší a vyšší. Tak to ne, ale ty koně tam hrajou. A já jsem z časopisu Kůňa pes. A já jsem fakt ráda, že nehádám. Podívejte se, tady o tom jde tak. Na koni my jsme se shodli, na koni. Ano, jsme se... i na pse. I na pse. Nám poradili. Kůň a pes, kočička, to být nemůže. Špatná indicie, změňte děvčata teda Tomáši. My teď nevíme, kam dál, jako Bobe. Tak něco, co ten tak... člověk může dělat? No to co může dělat? Pomáhá, ten člověk pomáhá těm zvířatům. Ale s čím? A veterinářka to není. Uhádnete, tak veterinářka jsme není. Já to kadeřnice není. Pomáhá těm zvířatům s něčím. Třeba by mohla být kovářka, no to úplně nevypadá. No to není na psa. No a jedno to... tak by, když na psa dělá něco jiného. No, stříhá nechty. Nestříhá nechty. Ne, no, ani srst. To bylo. Stříhá ani srst. Rozradíme to asi, jo? Jde o zdraví. Jde o zdraví, pomůžeme ještě dál. Takže jste třeba... Jde o zdraví těch zvířat? Jo. Ano. A souvisí to nějak s krmením? A není to veterinář? Ne, úplně něco přes, jako mezi. A jako je to ošetřování těch zvířat? Ano, je to už trošku blíž. Že já se vždycky přiblížím a pak se mi z toho udělá úplně blbě a já vůbec že to existuje. Co se mám dál. Ale je to profese, kterou byste v životě, kterou vy všichni využíváte, tu profesi, když je to u člověka, ale u psa nebo u koně byste v životě nevěřili, že něco... Psychoterapeut. Tak... Ne, ale to je dobrý, prej jsou i psí psychoterapeuti. No. Výžichová terapie. Takže všichni, co tady jste, nevím, a všichni chodíte k tomu profesionálovi, který vám pomáhá jako člověku. A to zubař. Zubař. Já ale... už začínám sama hádat, vidíte, že jsem úplně už... To vůbec já... Mně padí to slovo ochlup, jinak by to všechno bylo jasný, ale ochlup lepší, to je nesmysl. To no tak mě to nějak, tak jako není to kadeřnice, ale tak jako mě souvisí to s tou srstí? Ne, se vůbec srstí ne. Vůbec ne. Kdybyste třeba byla dermatolog. Ona ti řekne, jak má tvůj koník jíst, jestli je hodně tlustej, nebo pejsek, jestli... Ho... Ale jo, je to je tak. Prostě matoucí, že neuznáváte tu terapii. Tu terapii. No. Tak uznáme jim terapii. Je to tak terapie. V tom případě jsem nějaký... to jako já je nepochopila. To je to, tam druh terapie, ano. To víš, no ne, já jsem to zadání pochopila, to prozrazení jsem já pochopila myslela, takhle. Že to je jakoby ta hypoterapie, nebo... Máš pravdu, my jsme teda, Martina se tady přiznala, že uteklo. To mě uteklo ta informace o té terapii. Je to jsem jistý ale druh, říkala, že jsme říkali, že všichni chodíme k psychoterapii. Ano, je to jistý druh terapie, ale není to spojený s psychikou. S hlavou. Je to terapie čeho? Srsti? Ne. Ne, je to terapie držení, no ale na co ten pes? Jakoby... Těla, držení. Blízko. To je to, co jsem myslela, ta hypoterapie. Ten mít, nebo to hypoterapie je pro člověka.
Ale Martina se zabývá těma zvířatama. Jakože zvířecí fyzioterapie. Dá se říct. Říkala? Není to úplně fyzioterapie, ale... Už to asi řekni, co vlastně... Tak to řekněte, Martin. Nejdřív to povolání a pak to rozvedem dál. Takže no, pak to rozvedem. My to máme jako jednoduše vlastně řečený psí masérka a koňská masérka. Ale já jsem říkala fyzioterapie. Ale fyzioterapie už je něco jiného. Tam už je jiná odbornost. To tam, ale hlavně prioritně já učím lidi, já jim to ukážu a pomohu se je to naučit, aby oni si to dělali sami, těm psům doma. Když aby, máš pejska, který aby právě třeba blbě se jim chodí, lepší dařilo. Když aby máš prostě Jonáše, měli... který už má špatný nohy, ano. Tak můžeš dojít k Martině na kurz. Bowenova metoda. Ona tě naučí, kde Jonášovi kde co mačkat, aby ano. Jemu se líp chodilo. Jako když my jdeme na fyzioterapii, na masáž, jasně. Tak prostě existují. A to bych taky potřebovala. Jako ty? Pro sebe nebo pro Jonáše. Pro psa. Děláme to i u lidí, ale právě já se specializuju na koně a na psy. Uh-huh. A co si jako představuje tu dřinu u toho masáže koně? Celýho. Šílený, no. Co jako bychom tak, dá se říct něco obecně, co bychom mohli pro svého pejska dělat? Kromě toho, že mu vymačkáváme tam bediary. U zadečku ty žlázky. Ježišmarja. No ne, mě to anální zajímá. Žlázy, no. No, to musíš. A to je hrozně, to dělá moje dcera, to já nemůžu. Ale jako můžeme třeba nějak i my pejska preventivně nějak jakoby... Přesně tak. Ta Bowenova technika právě vychází. Jak se to píše? Bowenova. Dvojitý? To bude dvojité V. Ano. Dvojité V, Bowenova. Je to vlastně bodová myofasciální technika, což už většina lidí přestane poslouchat, tak proto je to inspirováno od Australana Thomase Bowena, tak my tomu říkáme Bowen technika. A právě těm zvířátkům to má pomoct prevenci, anebo když už je nějaký problém. Když už třeba víte od veterináře, že má třeba špatný kyčle, tak si doplníte doma, má nějakou pomoc, nějakou úlevu, kompenzace pohybu, prostě problémy s pohybovým aparátem, řešení těch potíží. A to třeba pomůže nějaká jako masáž? Určitě. Není to klasická masáž, rozumím, jako vnitení. A jak často by se měla provádět, aby to tomu pejsku pomohlo? Je to individuální, ale dá se dle potřeby, ale u někoho třeba jednou týdně a u někoho jednou za měsíc. Jo. Dobrý, já jsem si představovala, jak každý den nastoupí celá rodina na konci ten pes a jedeš každý večer. A to máš štěstí, že nemáš doma koně, vej, než po celý ten kůň do toho, no. Čím chroničtější problém, tak tím spíš jako ty pauzy jsou delší. Třeba měsíc až dva. To je hezký. Až se na toto tělo zvykne vlastně. A takže vy docházíte za těma pejskama, za těma... Za lidma vlastně já Martina dochází, já, protože naučí tebe. Schází se lidi u nás právě. Uh-huh. Aby s tím zvířetem. S tím zvířetem a my je učíme, jak s tím pejskem pracovat, co s ním udělat, aby se mu právě ulevilo se zády, s kyčlemi, s krkem, s čímkoliv, u koní, sedla. A chodí dohromady psi i koně, nebo? Máme to zvlášť. Zvlášť, no. A kolik je třeba na tom kurzu lidí, jako zvířat? Děláme velice malé semináře, individuální, protože se potřebujeme každému věnovat zvlášť. Každé po jednom. Ne, většinou. U těch koní třeba 5-6 lidí, ale musíme mít dostatek koní, takže třeba 20. A nebo... vás jako lidí, co školejí? 20 koní a 5-6 lidí? Uh-huh. Ano, a u psů? 20 koní? Teď to říkali. Jako 20 koní přijde a pys se ti pečovatelé naučili starat o ty koně, ne? Když už je jeden umasírovaný, tak teď přijde. Teď je potřeba... Ukazuju jako inteligentní, abych jako dohnala. To jsou vaše koně, jo? Na které ne, to ukazujete. Ne. 5 lidí přivede 20 koní. A jedou. Ne, a znamená 4 koně na jednoho. Jo. Přivezeš si koně, ukážeš ho Martině a ona řekne, dejte mi ruku, paní Holubová, tady ho takhle hlaďte hodinu a dělejte to. Jirko, pojďte, tady si vemte svýho koně a hlaďte mu hlavu. A takhle to tam rozjede. Rozumím, 20 koní na 5 lidí. Je to tak, že je tam 20 koní, na kterých se ty lidi učí. Nepřivezou si svýho koně z domova. U koní si nepřivezete svýho koně, to máme zařízeno. Takže 20 trenažerů takových koňských. A u každého ten kuň má asi jiný problém, takže oni se to učí. Přesně tak, malej, velkej, tlustej, tenkej. A se psama je to tak, že si přinesu teda svýho psa a se mnou tam bude ještě někdo s jiným psem. Kolik nás tam takhle bude s jiným psem? Tak do těch 10 lidí. A kolik je terapeutů, který to učí, nebo školitelů? No jenom Martina. Sama na těch 10 lidí, takže... Nebo s manželem. Nebo jo, Martina je příjmením Beranová. A... Takže tady ten takže Jiří, takže jsou Bobíku, to Jiří chodidlo.
Jiří chodí. Ale já jsem nedělal žádný tady, pane Berane, nějaký tohle. Já jsem se ptal normálně, jestli k vám můžu přijít domů, protože tady se řešil chloup. Ne, žádný tyhle. Já jsem vlastně jenom nechtěla domů s kočkou. A, vy jste, a u kočky se to taky dělává? Ne. Kočky ne. jsou potvory. Jako ona se nenechá. Ne, no, moc, jako máme klienty, kteří to zkouší doma na kočkách. Někdo úspěšně, někdo neúspěšně, ale tam to úplně, ta kočka trošku jako funguje jinak. Tady píše Zdeňka, že kočky se nezapomínají protahovat, takže masáž nepotřebují. To asi je no, zjednodušený. To je zjednodušený. To je zjednodušený. Tak Zdenko, Martina Beranová, pro zjednodušení psí masérka, ale jinak je to... Jak je to správně to? Ta... Lektorka Bowenovy metody. Lektorka Bowenovy metody. No. Tak děkuji. Tak Marti, moc děkujeme. Já mám pro tebe kytičku, takže poprosím, vydrž mi dámky. No, už je to takhle... trošku jako extrém. Teda. Takhle jedna no. kytka pro tebe. Děkujeme moc rád a uvidíme se. Děkuju. Tak děkuju, na shledanou. Děkujeme. A teď vám zaspívá Tomáš Přenosil. Nezaspívá, ale pozve třetího hosta k nám. A teď už soutěží i Simona a možná bude soutěžit sama, aby si to užila. Já se obávám, takže naším třetím hostem je pan Jan Bondra, Bondr, a kdyby si to chtěl někdo psát. Dobrý večer, Martina. Dobrý večer nám. Dobrý večer, posaďte se u mě tady. Vodu jste si nám vzal, zvládnem to? Ano. Zvládnem bez vody. Tak, já poprosím naše sociální diváky, zavřete na chvíli oči. Jerryho v režii poprosím, aby vám tam dal do titulku, co pan Jan Bondra tak dělá. A můžeme pryč. Nepište prosím do komentářů, že jste si to přečetli, protože ostatní, co se nedívali, by chtěli soutěžit. A teď bych chtěl tipy od našich čtyřech. A začínáme od našich čtyřech porodců. Začínáme Simonou. Co by pak pan Bondra mohl tak dělat? Jste vědec. Vědec, neříkejte. Tak, máme tady jednoho vědce. Včelař. Včelaře. Bobik. Chirurg. Profesor. Profesor čeho? To je jedno. Profesor. Děkujeme vám za tipy a poprosím, řekněte svoji nápovědu, nebo mám říct já? Tak jo. Celý život si hraju. Je to tak, kterou jsme se dohodli nakonec. Ano. Celý život si hraju. Mm-hmm. Jan Bondra. A začíná Simona. Dobře. Souvisí vaše práce se čtením knih? Ne. Fakt? To bylo rychlé. Zasel, že to uvádneš. Ale když Simona doteďka nehádala, dáme jí ještě jednu šanci. Ano, to určitě. Tak jí tam nedávají ani tu jedničku. Dobře, celý život si hraju. já mám ráda, když se upravují pravidla. Jo, to koukám. Já jsem jako docela... Já si i pasiánský. Může si říkat, že tak, si... Tak dobře, takže se čtením knih celý život si hraju. Dobře, pracujete s dětma? Bych řekl, že ne. Jako, není to primární. Okay, a to už mě uznejte. Ale tak ještě jednou můžeš. Jo, třikrát a dost. Hraju. Hrajete si s předměty? Ano. Uh-huh. Je to Lego? Není to Lego a tím pádem odpovídáme také zároveň tady Pavle Vidunové. Technik od Lega to není. Ne. Kostičky jsem si prostě představil. Tak. Nebo jestli ti můžu napovědět. Ne, nemůžeš, protože já tak zapomenu. Napiš si tu otázku a pak ne, mi řekneš. Ne, já jenom se ti chtěl filozofit. No a už nevím. Tohle není možný. Tady budou plexiskla příště. Jako tak, ten volný, Tomáš. Počkej. Ano, jako ten volný, tak já tady budu mít plexisklo. A to musí jít zvukotěsný, protože... Celý život si hraju. K tomu hraní si... Potřebujete nějaké pomůcky? Sirky. Ano. Sirky, říkal Bob, nebo nic? Jo. Já jsem jenom... Ne, on je jenom vtipnej a prostě úplně mě boří tady mozek, já mám mě vylágrovaný. Komlčím. No. Nějaké pomůcky. Potřebujete k tomu hraní i nějaké parťáky? Partnery? Primárně ne. Že si hrajete solo? Hraje si
On zase hraje solo. No, máš to. Mám to, no. No. Tak jo, tak teď to už rovnou to řekni a chodák pak on zase pese. No ne, do lahve udělat jako loď, to není sranda. To jako, to je docela, co, a to je, no, není sranda, a muži, určitě, a muži mají takový koníčky, který ženy často nechápou, jsou na ně naštvaný a muž tomu říká... Který z těch koníčků máš ty? Já třeba mám ten vysavač. No, tak to a to ženy chápu. To teda ženy chápu. To teda chápu. A myslím, že dost oceně. Tak klidně, já nejsem normální. Já bych ti klidně počela své hřiště. Tak chci se zeptat, Jana, děláte to, toho koníčka, celý život si hrajete? Není koníček, to je povolání. Povolání. Já nevím, má to něco společného s hodinkama? Je, ano, on to říká, že je to i jeho koníček, samozřejmě jeho povolání stejně jako váš. Ale jako i profese. Ano, ano, je to profese, ale je to i koníček stejně jako vy jste profesí i povolání, i herci. I hodinářství, koníček. Hodinářství to není. Ne, není hodinářství. Hodinářství ne, takže prosím. Není to hodinářství. Jo, pozor, pan Honza říká, v tomhle případě ne, ale jinak to mám taky hodinářství. Ano, a teď mi řekněte, jste modelář? Ne, nejsem modelář. To bylo za hodináře a tady je to za modelář. To chlapy mývají tohle, to celoživotní. Ale to není koníček, jeho práce je mu koníčkem. Já vím, ale můžu být modelář, abys to měla jako práci. To je samozřejmě možný. To samozřejmě můžeš dělat jako... Někdo, modela. No jasně, MiG-21, kdo to udělá, tak si to musí namalovat, připravit to musí a pak udělat? To vyrábějí. A pak to prodá, jo. No. Já jsem si myslela, že vláčky, ale to tak, asi... Tak, ona je na řadě. Potřebujete nějakou speciální pracovnu? Ne. Tak já chci ještě jednou Tak ještě jednou. Když si dáme ještě jednou. Dávej, to víš, že jo. To s nějakou simulací, simulujete něco? Nějaký situace, ne. Něco? A ještě jde jednou. Ještě jde jednou. Jste kvantový fyzik? Tak, ale za to dostaneš, ne, ti říkám. A vošklivoučky. No vošklivý, ale kdo myslí, že by z těchto třech věděl, co je kvantový fyzik? Ty moje máma. A ty bys to věděl, jo? Já jsem to uhád, my jsme hráli takovýto tadyhle na čele. A já jsem říkal, já vůbec nevím, tak asi něco s černou dílou. Jo, a říkám, tak kvantový fyzik. To je jediný, co vím, že oni řešejí, ale jinak bych na to nepřišel. Celý život si hraju tak černá díra, kvantový fyzik. To ne, to ne, to ne, to bylo jiný případ. A modelář taky není, hodinář taky není. Ale potřebujete k tomu hraní pomůcky? Nepotřebuje právě, nebo potřebuje. Jo, pomůcky tady byly. Pomůcky tady byly. Hraje si s předměty, potřebuje pomůcky. Pomůcky tady byly. A je solo. Tady se to vrací do chlastu jedině. To jde do chlastu. Tak. Do chlastu. Takže vy se tím hraním živíte. Ano. Je ta profese prospěšná nějak pro zdraví lidí? Klidně můžete mluvit na hlas. Jo. Je to prospěšný. Je. Ano, taky, radši, jak vy jste taky otřelí. Ano, taky. Není to hlavní, jo? Není to... Není to to, no. Potřeboval jste nějaký zkušenosti k tomu, jako myslím, vzdělání speciální? Klidně, Honzo, na... Jo, my mluvíme pořád o té jedné hlavní profesi, tak na tu hlavní profesi, na to není potřeba žádný vzdělání. Neexistuje na to škola, jestli si mířil někam tam. Ano. A klidně do nich. Klidně do nich. A držíme se pořád toho jednoho. Já vím, že jste multifunkční člověk, že dokážete cokoliv, ale pořád se držíme tady toho jednoho. Jo. To na vás. Prostě takhle. Uděláme tou dedukcí románovou, to znamená... Románovou, jako román, jako když píšu knihu. Tak já k Honzovi přijdu na návštěvu, je to jedno, jestli v Praze, nebo za Prahou, nebo kde máte chalupu, to je otázka už jiná. Já tam přijdu a vidím, že si hrajete. Jo, a teď si říkám, podívej se, to bys toho Honzi neřekla. Takovejhle chlapa hraje si. Jo, a teď žena mi řekne, a ty jsi úplně blbej, on si nehraje, jako, no nic. Jeho žena. Moje, jako ty třeba. Jo. Jeho žena ne, jako my jdeme na návštěvu k ním. Jo. Vidím, že si hraje. Tak ale a kdo holky s náma? To je jedno. Já tam sebou sama nebudu. Celý život si hraju. A teď si hraje. A teď ty to řekneš, ježiš, pan Bondra si hraje. No, a řekneš, jako, že dělá hračky. No, Lego to není, ale že by třeba jakoby... Že vyrábíte hračky. Ne.
tak jsem se vykecal. A když si hrajete, tak vy u toho něco jako vyrábíte? Ne. Ne. Je to chlast. Vy nic nevyrábíte? Ne. Takže vy nepracujete rukama? No. Ruce potřebuju. Ano. Křížovky píš. Simona je na řadě. Simča. Učíte to druhé? Částečně ano. Částečně učíte. Jak to je prospěšné pro zdraví? Je to prospěšné pro psychické zdraví? To především. Tak ono. To především. Pokud budeme se držet toho, že to je jako prospěšné pro zdraví, to tak... To především, takže i pro fyzické? Ne, to ne, ne, ne. Už to, že je to prospěšné pro zdraví, vás tak zavádí někam. Tak pro psychické někam. Zdraví prostě. Učíte to tím, druhé. Tím, že si hraje, tak dělá radost i ostatním lidem, tak. Uh-huh. Učíte lidi hrát si? Šachy. Taky, ale není to teda to povolání hrát si. Jo. Jo, tak. Takže neučím lidi hrát si. Počkej, to jde ještě jednou. Dám. Vy jste řekli, že a trošku ano. Trošku protože ano. Já si myslím, že Simča už k tomu blíží. No ne, já si myslela, to jsou takový teďka jakoby profese, že vlastně... Hraješ jako mariáž, vedou, no. No, že dějí těm lidem, jako inspiruje ve volnočasových aktivitách. Jako nějaký coach nebo něco. Jo, že jim jako... Jo. Je provázejí vědomě krajinou, nebo... Ne. Ne, to ne. Takovýhle věci, ale tady je to s předměty, a potřebujete pomůcky, není to Lego. Jsou to nějaké kostičky? Jak velký kostičky? Možná, prostě kostičky, jestli tvar jsou kostičky. Že bychom mohli používat jednotné číslo, ne jako množné číslo. Kostičky. Vy učíte lidi, jak hrát, jak udělat jako Rubikovou kostku? Ne. S Rubikovou kostkou to nic nemá, ale... Rubikova kostka ne. Ale pěkně si najela. Ale kostička tam hraje roli, ano, jedna kostička. Ano, kostička tam jedna pěkně hraje nějakou roli, ano. Ježiš, a teď já si představuju spartakiádní sestavu s kostičkou, jak učíte lidi cvičit s kostičkama prostě sestavu na nějakou hodně naivní dětskou píseň typu Maxim Turbulence. Jsou vaši klienti lidi, toho se nedostanu, kteří potřebují nějakou jakoby psychickou pomoc? To ne. Takže normálové. Takže se dostáváme zase k té návštěvě, aha, že jsme u nich na chalupě. Ano. Dostáváme se, že už to je 10krát, ne, takže teď už si hádej. Pan Vondra si hraje, celý život si hraje. A co děláš ty, Bohouši? Já řeknu, já furt žiju jako kůň a ty si hraješ taky celý život. Nic jiného neděláš. To znamená, že pan Vondra je co? Můžete už na přeskáčku. Protože už jsme 10krát pryč. No, teď takže... skáču, já uvažuji nahlas. Jo, no. A my čekáme, jestli z toho něco nebude. Pan Vondra je herec. Není. S kostičkou. Povolání, v našem případě dnes... tady ne, ale... Pan Vondra dělá úplně všechno na světě, jo? Ale my hádáme jednu jeho profesi, která není herec. Bůh? Dobře. A tím jseš blízko. Malujete? Cože? Malujete tu skok, taky ne. To není ta profese. Ne, radši, já budu odpovědět za, jo, ne, jo. Nemaluje. Vy jste vybrali, on má tolik určitě jednoduchých profesí a vy vyberete tu s kostičkou. Která prostě... A nakonec jsou už ti křížovky. Kostičkou. S kostičkou. Vy vymýšlíte nějakou hru pro ne, lidi? Ne. Tak jo, co děláte? Vynálezce ne. Ne, vynálezce není a hraje teda v tom roli ta kostka. Kostka, je ta kostka velká? Ve většině případů ano. Aha. A pohybujeme se vevnitř té kostce? Ne. Pohybujeme se venku okolo té kostky? Ano, okolo té kostky. Neunesu tu věc třeba. Jo, a s tou kostkou něco děláme? Nějak s ní hejbeme? Hejbeme s ní ve skupině? Ne. Učíme se s ní hejbat sami? Ten člověk, ta profese s tou kostkou nějakým způsobem manipuluje, ale není to myšlení ve smyslu, že ji někam přesunuje. To není ta Pavel, profese. Pavel, co hejbal s těma velkonočníma. Nebo seš geometr a maluješ si kvádry, že jo? Ne, je tam fyzická ta kostka. Fyzická. Je důležitý, z jakého je materiálu? Tu kostku možná bych třeba opustil. Jedná se o předmět. Ano. Aby vás to zase nezavádělo nějak, že se jedná o nějakou... Já dám za chvíli tu moji nápovědu. Tak jiné, za chvíli materiál toho předmětu. Mám v životě kliku. To jsem navrhoval já panu Bondrovi. Kliku. Tak jako to už štěstí. Jsem u něj byl na zahradě. Jsou to unikové hry? Ne.
Já možná budu potřebovat pomoc pana Bondry, teda jako kostka a má v životě kliku. Přijdeš k němu na chalupu, hele, a nevíš. Pan Bondra tou svojí profesí rozdává lidem radost. Je to dost podobný jako vy. No herec, já jsem to říkal, ale je není to herec, a... není to herec. Ale kvůli tomu tady nejsem dneska ano, zrovna. Ale jinak tak. Je to herec amatérský taky samozřejmě. Jako... restaurátor je to, těch profesí, co má pan Bondra, jako hromada. Je to něco, jako co vyrábíte pro ty lidi? Ne. Jako na zakázku? To. Ne. A ty lidi tam jdou s nějakou psychickou poruchou, ne. To jsem se ptala, ne? Ale pomůže jim to v psychice. No, jo, určitě. A ty předměty vy máte u sebe? Jo, to jsou vaše předměty, ano. Ty jsou stálí. Ne, nevyrobil. Třeba opravil některý. Jo. Animovaný film Loutkovej. Televize. Loutkovi divadlo. Ne, ale tak hezky se blížíte, tu kostku tam máte správně. Jsou to různé velikosti kostek. My tady jednu máme a ukážeme na konci. Záleží na materiálu, to mě nebylo odpovězeno ještě. U té kostky? Jestli je to, no, jestli je to dřevo, kov, plast. Jestli to je důležitý faktor. Je tam dřevo i kov. Dřevo i kov. Já jsem do teďka jel furt. Něco se vymyslí. Takže vy to opravujete. Taky, ale není to ta profese. Hýbe se to? Tak já když to upravo. Naložíš a někam povezeš, tak jo. Jo, ale to samo o sobě se prostě nehybe. Dřevo a kov, tak já už si představuju, vrátka, zavřený vrátka. Já si vyhraju se dveřma. Na záradě, dveřma tady v době karantény vyhraju i hodiny. Vevnitř v té kostce se něco samozřejmě hýbe, protože je z dřeva a kovu. A pan Bondra tu kostku obsluhuje. To je ta profese, kterou my... Nebo flašine. Je to flašine. Ty. Evičko, hezky. To je na Nobelovu cenu. No, tak to je prostě, já vám řeknu, slehla mi ta svíčková. Je to tak. Je to tak? Protože jsme spolu vystupovali na divadelní pouti jeden den. No, ale den. To jste neměl tohle. No, já jsem no, troči mám kvůli tomu. No, teď my jsme no, tady od divadelní paní pouti. Evička je hodně bystrá a já měla straži, by mě poznala. Tak. Aha, no. Pan Bondra je flašinetář, ne tak úplně obyčejný. Řekněte, co všechno vlastně se to, co jsme říkali, že to taky. To znamená, že nejenom máte flašinety, ale i opravujete, restaurujete a nejenom flašinety, že to tak. Jo, zabývám se mimo jiné teda mechanickou hudbou a to znamená hrací strojky, hrací stroje, malý flašinety, veliký armareční flašinety. Dokonce se nám podařilo založit v České republice klub přátel flašinetu a mechanické hudby. A já dělám předsedu. Nikdo jiný to dělat nechtěl, tak mě zvolili. Tak bejba. Myslím, že nikdo jiný už to neumí. Založili jsme i festival mezinárodní flašinetářský, takže každý rok v srpnu, už to děláme přes 10 let, se scházíme tady v Praze, potom v Liberci a pak v Brně, takový jako putovní festival s cizinci. A já jsem si dal takový úkol jako životní, že chci vrátit flašinety do společnosti. Mm-hmm. Protože Čechy byly velmoc flašinetářská za první republiky, ale bohužel po druhé světové válce se směnou systému že bráci neexistovaly, čili flašinety skončily. Takže měli jsme tu opravdu přes 30 výrobců flašinetu, takže nám to i z ciziny závidí a Jáchym Pečat z Německa, který dělá předsedu klubu v Německu, do mě pořád vandroval, že proč tu nemáme klub. Tak to byl podnět, tady můžu změnit Jáchyma Pečata z Lipska, to byl podnět, proč tu založit ten klub, tu společnost. Takže se nám daří flašinety vracet do společnosti. A vy flašinety ale vracíte nejen do společnosti, ale vy jste je dovedl i do kostelů. To bych měl taky podotknout, že to je zajímavá věc, že právě v Německu jsem se setkal na festivalech, že v rámci toho festivalu, kde se hraje třeba po ulicích, tak se hraje i dělá se koncert v kostele vážné hudby. A to se mně líbilo, tak jsem na tom pracoval, až se mi to podařilo tady v Praze na Staroměstském náměstí svatého Mikuláše, kde děláme každý rok koncert flašinetů, ale hrajeme vážnou muziku, takže kdybyste tam byli, a zavřeli jste oči, podobně jako tady někdy zavíráte oči, takže byste si řekli, že jste na varhaním koncertu. Mm-hmm. Že se nepozná, že to hrál flašinety, protože představa lidí je, že flašinet je nějaká rozvrzaná bedínka, falešná, ale ono to tak úplně není. Takže už musí být ta hudba naprogramovaná, ne? To ano, ano, ano. Vás poprosím. A kdo to udělá? No, to je to řemeslo, no. To je ale úplně, musí mít sluch, musí přesně vědět, že jo, kam to prostě...
Vy máte sebou jeden flašinet, maličkej jsme vzali, tak my vám ho ukážeme a i kousek zahrajeme. Já si půjčím od Monči mikrofon, kdyby to nebrali v porty. No, budu zpívat právě, já mám takovou jarmareční píseň připravenou. No. Tak já počkáme, až pan Honza. Já bych měl něco říct, to znamená... Ano, je to intenzivní pocit. Na tu zahradu to nemělo dobrý ten cesta, ale... No, ze Střeláku. Ze Střeláku, no podívej. Tak máme maličkatej. Ale to je atypická věc, že jsem vzal malej, abych to sem jako přivesl, skovali jsme to, jinak ty flašinety mám velký. Já vím. A kdo s takovýmhle flašinetem chodil? To byli ty váleční veteráni nebo jaké ty, že... Jaké starý, no? Mě by zajímalo, ty... Jestli máte historii třeba k tomu. K tomuhle mám historii, tohle už je flašinet jako novej. Ano. A má tu výhodu, že tam mám kolem 150 skladeb, takže se tam dá hrát a zpívat, mám k tomu i zpěvník vytištěný. Ale já ho víceméně nosím výjimečně jenom, protože jinak hraju na velký flašinety, kde ty lidi vidí, jak to tam běhá, jak se to hejbá, jak tam ten karton zalejzá dovnitř a vylejzá ven a skládá se, nebo papírová rulička. Takže to je zajímavější. A tohle bylo znouzecnost, aby jsme tu něco předvedli. Tak my zkusíme kousek zahrát. Tak já vám to takhle budu zvučit. Kloutkovýmu, no. A jak se mění ty skladby? Tadyhle jsou tam vložený a hrajou se za sebou. Jinak těch flašinetů je víc druhu. Ty nejstarší flašinety, takový ty žebrácký, tak ty skřínky byly tak dvoj-trojnásobně větší. Byl v tom dřevěný váleček, v tom byly skobičky. Páčkami se odčítaly ty skobičky, to byly ty jednotlivé noty. Ale takový flašinety mám taky, ale to je sběratelská záležitost víceméně, protože ten válec se otočí u těch menších flašinetů za 30 sekund a to je jedna sloka písničky. Mm-hmm. A máte tam těch písniček třeba 5 jako. Takže to je vlastně to pořekadlo, že někdo nale jako flašinet, i v politice se to používá. Takže se to dost reálně děje. No, no tak, no. Záleží na rychlosti, jak točím tou klikou. Záleží na rychlosti, ano. Tady není klika, to je, jste říkal, že tohle kolo, nebo jak tomu říkáte, nebo... Jo, kliku mám taky i k tomuhle malýmu, ale já u těch flašinety, u těch větších mám litinový kola, protože nechávám na akcích hrát dospělé i děti a když je tam ta klika a přemáhá se ten tlak v těch měších, tak to je cukavý. Tak je to jako setrvačník, že už lidi už můžou hrát, aby se trvalo poslouchat. Poznali jste skladbu? Poslední dotaz. Je to pochod gladiátorů. Pochod gladiátorů, no, Bohoušku. Ano, hrajou to stále cirkusy z celého světa. Říkal jsem to a v Loutkovém divadle by to krásně to nevím. Perfektně jsme to poznali s Evou. Tak já moc děkuji panu Janu Vondrovi. On si pro vás ještě tady připravil. Víš, že jste nosili dárečky, že mám pro vás pohlednice, aspoň abyste věděli. A když si můžete vybírat, co byste kdo chtěl. Tak to jsou dárky pro vás a já teď nevím, jestli na mě je vidět kamera. Můžu, tak já bych se v tuhle tu chvíli chtěl rozloučit s našimi sociálními diváky. Díky moc, že jste se dívali. Děkujeme moc za to, že nás podporujete nejenom formou dobrovolných vstupenek, ale tím, že jste trpěliví a čekáte, až se klidně se u mě posaďte ještě, až se divadla otevřou a budete moct přijít na své přeložená představení, i když je to třeba po několikáté, po čtvrté, po páté. Děláme všechno proto, abychom 1. června mohli zahájit provoz na letních scénách. Budeme k vidění na Vyšehradě, na Pražském výstavišti, na Libeňském zámečku a pokud budete mít cestu mimo Prahu,
potom u Dvora Králové, ve Vítězné, anebo na Tvrzí Divice, nedaleko Lounu, kde mimochodem pan Vondra měl loni hrát, ale přišla korona, takže jsme ho tam neměli. Tak třeba se podaří ho tam domluvit na příště. Příští týden těšte se na středeční vysílání, jsme s vámi. Tentokrát tady budou autoři našeho divadelního podcastu Petr Piknic a Lucie Pernetová. Budeme si vyprávět o tom, jak takový podcast vzniká, jak se natáčí. A teď patří asi díky našim, nejenom vám divákům, nejenom našim hostům speciálním, ale také Ondrovi Hájkovi, který nás doprovázel. A také Simoně Babčákové, Evě Holubové, Monice Absolonové. Děkuji, já děkuji moc Ondrovi. A Bobovi Kleplovi. A Bobitovi. Já mám pro vás dámy připravené. A Tomáš přenosil, byl... Ano. Byl rád vaším hostitelem. A technika taky. A klukům, kteří jsou za kamerami, takže Jerry, Péťa, Olša do kabiny, je tam Ondra a Karel, Kája. Který to a sam... všechno prozradil. Děkuji vám za terapii, já jsem se zase po měsíci pokecal, promluvil. A... A taky děkujeme, pardon, děkujeme také Michalu Hrubému, producentu našeho divadla, že nám dovoluje si tady hrát, i když je zavřeno. Děkujeme moc. A pro dámy, k těm knedlíkům, co si koupili přes okýnko v naší kavárně, tak jim nesou ještě květinářství. Ty nemusí mít okýnko, ty jsou otevřený, takže květinu z květin za úplnou pro dámy. A je to na vás, můžete teď hovořit vy? Jako ještě to... Ne, my už jsme skončili, teď už je to mimo... Nebo my už jsme... Ne, potřebuje přinést ty kytky, tak bude něco říkají. No, teď já jsem mluvil celou dobu, tak jste tady úplně máje. Já ti za oponou úplně nádherný kytky. Krásný. A mi máma zabaví. Já nic, to je... To jsou krásný. Máma dneska přijela, odjíždí zítra, tak myslím, že odjede s kytkou, že si ji bude líbit. To je hezký. Tak díky moc, mějte se moc hezký. Dobrou noc. Dobrou noc.